Dobrý den. Tak já jsem vám přišel ukázat ten Flutter, o kterém jste asi už slyšeli, potkali. Tak já vám to tak jako nějak sitřídím, uskupím, aby jako bylo jasno, co to je a jak to vlastně funguje. Je to nástroj, framework na vytváření aplikací pro Android, pro iOS, s tím, že to vychází z jedné codebase a získáte Androidí apku a získáte iOSí apku. Já jsem v létě na to téma, když jsem se to jako snažil naučit, tak jsem přitom vytvořil tady takovouhle aplikaci jako pro výtvarníky, katalog referenčních jako fotek. Na tom jsem se ten Flutter snad nějak naučil. Nakonec to jako vyeskalovalo to, jsou dámy, tak si dovolím, jsme včera hodně mluvili o tom Pornhubu. Nakonec to vyeskalovalo v to, že jsem scháněl tady slečny, které budou ochotný se mi svlíknout a nechat si vyfotit do té aplikace. A apeluju na vás, jo. Učte se ty nové technologie, prostě nikdy nevíte, kam vás to zavede. Tak, pět věcí, které byste o Flutteru měli, jako vědět, abyste mohli říct, jasně, chápu, co je Flutter. Za prvé píše se to v Dartu, za druhé kompiluje se to do strojáku, za třetí kreslí se přímo na grafárnu, za čtvrté má to reaktivní UI, za páté všechno je widget, na tom se asi zaseknu pak jako nejdýl. Nicméně, bod číslo 0 je to jako úplně super. Při tom vývoji vy máte hot reload. Já upravuju v IDEI zdrojáky, uložím flus a hodí se to do emulátoru nebo do telefonu, prostě zachodu, zůstane stav té aplikace nezměněný a můžu mít implementace, přidávat si proměny, přidávat si tlačítka na obrazovku a zůstanu tam, kde jsem, v tom stavu, kde jsem. To ten vývoj zrychluje jako dramatický, ten hot reload, to jsou stovky milisekund. Jako. Takže jak když ladíte web CSS, tak rychle teď vyvíjíte mobilní apku. Tak, pět bodů. Bod číslo 1 Dart. O tom jsem už mluvil několikrát, o ničem jiném poslední dobou stejně nemluvím, tak na tom se zdržovat jako nebudu, prostě je to jasný, píše se to v Dartu. Bod číslo 2, kompiluje se to do strojáku, to znamená žádný Java bytecode, žádný ten Dalvik, nic z toho tam se nepoužívá. Je to nativní stroják pro tu danou platformu. To znamená, všechno je v té aplikaci přibalený, jo, je tam ten Flutter framework, je tam 2D renderovací engine, je tam garbage collector, všechno to je v té jedné aplikaci. Teďka minimální aplikace Androidová Hello World je asi na 4,5 MB, tož mě přijde docela dobrý už. Že v tomhletom balíčku všechno je od toho operačního systému, vy nechcete vůbec nic, jenom jako tu linku na tu grafickou kartu, abyste si to mohli vykreslovat. Čili stroják 3. Uživatelský rozhraní se kreslí přímo na GPU. Oni prostě obešli všechny ty komponenty těch platform, jak iOS, tak Android, úplně to ignorujou. A přímo si sami kreslejí na Canvas tlačítka, inputy a tak dál. Jim je to fuk, že jo? Prostě Google na to hodí 100 vývojářů. Co jste udělali teďka pro Android, udělejte znova prostě pro Flutter. A oni jdou a udělají to teda znova, o co jde, že jo? A má to ale jako, výhody, protože všechny ty mobilní frameworky vznikly jakoby dost dávno, tak nějak dřív, než jsme vůbec věděli, co po těch mobilech jako chceme. Takže dělat v tom nějaký složitější jako animace, interakce může být někdy dost náročný a ten Flutter, když vzniknul teďka, tak s tímhle vším vlastně jako počítá. No. Tohle jsou prostě věci ve Flutteru napsané. Člověk jako androidista, když se na tohle to podívá, tak se jako trochu orosí, když by tohle měl prostě jako implementovat. Kapitola 4, reaktivní UI, tak to je asi nejjednodušší. Jak říkám, je to nový, takže je to trendy, takže to dělá věci tak, jak se nám teďka líbí dělat věci. Mám nějaký stav té aplikace, pustím na to funkci a vypadne z toho strom widgetů a takhle to dělám vždycky. A je to jak React, jo? Ten Flutter se postará o to, že tohle to probíhá nějak jako efektivně. Tohle je jenom prostě popis toho UI. Co se v něm změnilo, nezměnilo, to on si už zpropaguje do nějakých render objektů jako sám, aby to udělal efektivně, ale vy se nemusíte starat o změny toho UI. Vy prostě sem vždycky jenom nahrnete, jak to UI má teď vypadat komplet a tím to pro vás jako končí. Tak, všechno je widget. To je takový asi jako nejzajímavější,
pro mě alespoň, jak se skládá to uživatelské rozhraní. A jasně, že jsou tam widgety typu jako kontejner na další widgety. Vycentruj mě a tady mě srovnej do sloupečku a srovnej mě do řady. Zarovnej mě někam. Jasně, takovýhle různý kontejnery máme, ale tím ten všechno je widget koncept jako nekončí. Jo. Například takový label na obrazovce, text. To je prostě jenom jako string. A když byste chtěli sledovat třeba tepnutí na ten label, tak tady ten text widget žádnou on-tap metodu jako nemá. Na rozdíl třeba od HTML, kde každý element má prostě stovky jako různých metod. Protože ji jako, že ho nepotřebuje, to je jednoduchý lightweight objekt, který jenom popisuje, že na obrazovce má být ten text. No a co když vy chcete jako sledovat to tapnutí na ten text? No, na to je jako widget, čo? Zabalím prostě ten podstrom do gesture detektor, no a ten už pak má jako on tap a double tap a drag a tohle tam. Jo? Přijde mi to velice elegantní, protože tímhletím způsobem vy opravdu jako skládáte, že jo, místo abyste něco někde dědili nějak, tak skládáte si to, jak to jako potřebujete, přímo do toho jako stromu. To je můj velice oblíbený příklad. Všechno je widget. I vaše aplikace je widget a Flutter pouštíte tím, že spustíte nějaký widget, typicky teda aplikaci, jako, ale mohl bych pustit text. Jeden z těch widgetů je třeba tady widget transform. Jak CSS transform, dám tomu nějakou rotation. Takže já můžu jakoby celou tu aplikaci, jo, zabalit do toho transform widgetu a pak celá ta aplikace bude takhle shader. Já neříkám, že to je praktický, že jo? Já se snažím tady něco ilustrovat jako. Já teda jsem i mám tady na mobilu verzi, kdy to je napojený na akcelerometry, takže to UI je furt vertikální, bez ohledu na to, jak je ten telefon natočený. Tak všechno je widget. Další příklad, první, co jsem zkoušel appku, byl jako počítadlo životů do Magic the Gathering, kdy to dva hráči mají proti sobě na stole. Tak jasně, udělám ten life counter, což je tady ta 20 a plus 1, minus 1. A pro toho oponenta, no na to tam je widget, jako rotated box, do něj strčím úplně stejný life counter a vypadá to takhle a chová se to, jak bych čekal. Tyhle ty věci se tam prostě dělají úplně jako, mám dost jako velkou volnost toho, co můžu spáchat. Další, mám seznam v nějakém e-shopu, kliknu na detail a teď jako ten obrázek toho, kde jsem kliknul, se tak jako zazoomuje prostě a najednou si to musím prostě koupit, že jo, když jsem jako nemám jinou možnost. Na to je tam widget. Tady ten obrázek zabalím do widgetu Hero, tady ten obrázek zabalím do widgetu Hero a zbytek už se stane jako potom sám celá ta animace. Když potřebuji si nakreslit sám něco, potřebuji opravdu speciální komponentu, nějaký super graf, nebo já nevím, nějaký animovaný něco, logo, nevím. Jasně, mám widget, kterýmu můžu strčit nějaký painter a pak si vyloženě kreslím sám na canvas to, co prostě potřebuju. I to se jako stává. Safe area, taky. Příklad toho, jak prostě tím konceptem všechno je widget, oni jsou schopni tak nějak jako řešit zajímavé okolnosti. Safe area je kontejner, do kterého cpete další widgety a ten kontejner má takovej padding, aby se bez ohledu na to, kde zrovna jste na který platformě, aby se ten obsah vyhnul různým hardwareovým jako nesmyslům anebo systémovým uživatelskému rozhraní. Vy prostě tu svoji obrazovku strčíte do safe area a víte, že bez ohledu na to, kde jste na kterém telefonu, tak to bude celý jako vidět. Elegantní toto prostě. Tohle je widget nějaký třetí strany. Sprite widget. To je widget, který je 2D herní engine. Šo? Proč ne? Jako může být. Další widget. Tady ty borci mají nějaký takový jako flash. Sestavíte si tam animaci a můžete ji přehrát i v HTML a v Let's Champs. Jeden z těch kanálů, který podporuje právě i Flutter aplikace, mají widget, do kterého můžete strčit si 2D animaci a ona pak takhle krásně tam jako běží na pozadí dalších jako widgetů. Ač tomu Flutteru je to jedno. Jednou widget je widget, dodržuje nějaký kontrakt, tak
hotovo prostě. Můžu to skládat dohromady úplně libovolně, jak budu chtít. No, tak to je ono. Tak já to zrekápnu, aby jsme viděli. Píšu v Dartu. Jo, kompiluje se to přímo do toho ARMu, žádný bytecode, nic takového. Kreslí si to všechny komponenty samo, což má výhody. Reaktivní uživatelský rozhraní, což očekáváme. A za páté všechno je widget. Jakmile tohle jednou člověk jako vstřebá, tak potom v tom plně. Dobrý, je to super. Dík. Dotazy.